tady je ale ticho. Když včera tady byl dvoumetrový slon a snažil se chodit po špičkách. Chci chytit takovéhleho kapra. Ručník mám, plasty mám. Pane bože, zapomněla jsem opalovací krém. Hele, kde jsi? Jo. Tak to si mě pěkně naštvala teda. Co děláš? Já jsem si dělala srandu! Hej, to na mě uteču. Počkej! Ne. Čau Ivo! Čau na ty. Vypadáš strašně. Je, díky. Chceš jít do kina? Mám 2 lístky. Tak jo, proč ne? Tak jdem.